Dnes jsme slavnostně ukončili druhou etapu modernizace stadionu pro výcvik a požární sport v Hradci Králové. Jak můžete vidět, ta etapa zahrnovala výstavbu dvou nových objektů, kde se nachází zázemí nejenom pro sportovce, ale také pro rozhodčí. Dále se tady upravovaly pevné plochy. Jak můžete vidět za mnou, ve Výseči v atletickém oválu se udělalo nové hřiště pro míčové sporty. Ten stadion bude sloužit pro sportování nejenom profesionálním hasičům, ale také dobrovolným hasičům, dále policistům, armádě, ale samozřejmě ho budou moci využívat i okolní školy. Tak pánové, nemusíte spěchat, už to znáte z první etapy. Tak 3, 2, 1, teď.